Takže čau, tady je Mat, a jsem vás u druhé série od prvního videa Terraria. Takže, jedna věc, co jsem chtěl říct, že budeme hrát určitě mulťák. Z téhle série tady jsem začal v singlu sice, ale budeme hrát mulťák, vedli jsme ho jasně, ale to neřešte. Tak, jdem hrát Mat, jsem, že jo, svět YouTube. Tak. A já udělám asi střih, protože je to prostě... Omlouvám se za střih, ale nějak mi to prostě vypadlo, ta hra. Počkat moment, podívám se, jestli mám mikrofon, jo, mikrofon, dobrý. No, takže tak. Já tady skopnu vrstvu. Jinak oproti Minecraftu tu není cobblestone, jo. A ničej své bloky, jo, tady kliknu a ještě kliknu. Jo, kdo to neví. Tady. Tak. A není tu lopata. To si myslím, že víte. Tak, já už jsem to asi říkal, počkat. Já nemám dřevo. No, tak jak mi to vypadlo, tak se sem dali stromy a nemám dřevo. Do háje, tyjo. Ale nebudu tam to měnit a jakože za tohle. Přesně, počkat. Ježiši Maria. Jo, chodem na ty itemy nahoře jsem zvyklý klikat, jo. Brácha mi za to nadává. Že se na to nekliká, že se má to dělat kolečkem. To funguje, jak vidíte. Ale já jsem prostě naučen klikat. V Minecraftu jsem byl prostě zvyklý na čísla. Jo, a tady jsem zvyklý, nebo v Minecraftu. Ten jsem hrál u babičky, protože máme zatím nějakou špatnou grafickou kartu, kterou budu se nějak... Co to po mně chtěli aktualizovat ovladače, myslím. Tak. Já teďko... Takže jo, na workbenchu ještě nemám. Jinak je to v podstatě crafting table, akorát na ní potřebujete víc dřeva. Takže teďko ze začátku znovu už asi víc dřeva kopat nebudu. Jinak napište, jestli mám někdy chvíli mlčet, jestli pustit písničky, já pouštět písničky k tomu nebudu, ani jako k timelapsu maximálně, že já nevím, svojí někdy. Já asi udělám někdy timelapse, až bude 10 odběratelů, zatím teda nemám žádného odběratele. A prostě až bude, jo, tady se kraftí, až bude 10 odběratelů, tak prostě udělám písničku timelapse. Jo, tady do Terraria. Takže luk si vemu, ten si dám sem, krumpáč sem, tohle sem. Jo, já už nemám na nic, jo. Tohle si dám sem. A jdu natěžit trošku dřeva, abych měl aspoň na hammer. A na meč dřevěný. Ježiši Maria. Ježiš. Já jsem zvyklý víc používat krumpáč než sekeru. Tak jsem zvyklý říkat ježišmarja. Někdo jde stírky, tak se prosím vás nenakryjte, jo. Tak. A neber to takovou urážku. Tak to ani myšlení nebylo. Já už to moc přestanu mluvit, co? No, takže. Tak já stěžím tady pár stromů a už jdu domů. Tady se tak blbě skáčet, jo. Tak. Ježiši, to se stávalo i ve Dreamu, jestli ho znáte. A to dám sem. Hammer dám sem. A udělám si ještě nějaký šípy. Počkat. Dvoje dveře, kde tady
dělají šípy. Tak, máme 100 šípů. Jinak mimochodem tady je stack po 250, ve výjimečných případech po 99 a poušných po 30. Jinak mimo záznam natěžím dřevo. Teďko budu asi ještě potřebovat nějaký dřevo určitě. Takže já možná asi udělám střih, nebo to tu ukončím. Já nevím, kolik jsem natočil. Jinak tyhle ty NPCčka, jak je tady ten Lukas, ten je guide, ten vám říká to jako, to je v podstatě, jestli znáte do Minecraftu mod Crafting Guide, nebo Too Many Items, ale prostě s crafting receptama. Ježiš, já už mám meč, jo. Škoda, že na tenhle meč se musí ještě klikat. On je Knight's Edge a Excalibur, který se asi nedá vykraftit. Excalibur v hardcore verzi, jak říkáme tady, ale prostě on se nedá vykraftit. Asi zřejmě, protože on je až v hardcore verzi. Tyhle teda je. Hardcore v Minecraftu je úplně stejný. Tak. Jinak tady není žebřík, tady jsou akorát platformy. Čekat. Já budu asi dělat elevátor jenom po dvou. Jo, takhle přesně po 4. Takže dám. Jo, elevátor to je... Pro ty, co to neznají, to je prostě výtah do pekla. Dá se říct, to je v podstatě cesta do pekla, jo. Prokládaná většinou těma platformama, který si tu hned udělám. Udělám si 4. Jo, do sebe stavit bloky nemůžete, máte šířku 2 bloky, výšku 3. Výšku to neví, no, někdo to ví, někdo ne. Tak. Jo, jinak prostě zdi jakoby a platformy ty se kopou. Tím, no. Ale já budu muset asi co nejdřív najít cobweby nebo vodu a železo máme, potřebuji aspoň 3 bary, tady nejsou ingoty, ale bary, abych si mohl udělat kyblík, dát si dolů vodu. A tak jsem si asi měl udělat torčky, co? Hele, já mám. Jenom 6, jo. Jo, jinak když máte torčku v ruce, tak vám svítí, jo. Hele, vidíte, klej. To si určitě vytěžím. Klej je vzácný tady stejně jako v Minecraftu. A další věc. Já vám něco ukážu. To budu asi dělat častějc. Tady takhle dám single, potom příště asi už mulťák. Nevím, jak ten kámoš mat. Já jsem mat, že on ne. No a takhle se připojím zase. Nemyslete si, že budu na stejném místě. Já budu na spawnu. Vidíte? Tak, a já to teďko asi střihnu, podívám se, kolik jsem natočil a možná potom se rozloučím. Takže střih bude teď. No, takže jsem zpátky. Já to asi končit ještě nebudu, protože to má něco přes 16 minut. Já z toho udělám 2 díly. A další věc, nemám zatím pořádný jakoby účet, že prostě mi to ještě nemá pořádně zkontrolovaný, že já to můžu nahrávat 15 minut a víc už ne. Tak, já to rozdělím na 2 díly a tohle už je druhý díl, takže vás vítám u druhého dílu, druhé série a jdeme hrát.
Já jsem asi zapomněl na střih, že jo, když jsem chtěl nazbírat dřevo, takže střih bude teď. Takže jsem zpátky, možná tady dole pode mnou vidíte díru, tady jsem těžil stone, abych si mohl udělat furnace. Jinak položím se sem workbenchku, radši trošku dál od dveří, aby se mohli otevírat, protože oni se otevírají jeden blok do strany, víte? Takhle. Ale teď noci neotevírám, protože jsou tu oči. A slimeové, ty jsou i přes den. A zombíci, jak vidíte, tady zabíjí gejda. No, můžete se přetočit, že? No a takže já si udělám pec. Já nesnáším ten pomalej crafting, když natáčím. A to přežiju. Jo, počkat, vlastně. Já potřebuju dřevo a štorčky. No, takhle to jsem zapomněl. No, ale asi, co ještě můžu dělat, kromě toho? Akorát asi si můžu jít zafajtit. Jo, gely, z těch se dělají torčky, to je v podstatě uhlí v Minecraftu. Akorát, že v tom modu dostáváte slime bally a z těch se nedá teda dělat ani v tom modu. V Minecraftu jako. Au, tak jsem umřel. No víte, nemám healing potion, houbičky nepoužívám a nemám pojem, kolik mám života. Takže a věci zůstávají. To je v podstatě jako mod keep inventory, myslím, že jo, jinak tady asi vidíte tombstone, tomu se říká tombstone, to je náhrobek, tam kde umřete a dá se na něj psát úplně stejně jako na signy, akorát, že tady Matt had their he had removed by Demon Eye. Máte měl rozbitou vokem. Já přesně nevím překlad. Jinak teď si udělám torčky. Asi jenom 3, no. Doufám, jestli to bude stačit na pec. Já myslím, že ne. Jo, dobrý, už mám pec hustý. Až budu těžit železo, tak abych ho měl kde přepálit. Takže to můžu ještě posunout. Hvězdička. Jinak z těchhle fanstárek si můžete tady udělat takhle manu. To vám potom ukážu, si něco načítuju. Ukážu vám čítovací servery, na které se prostě jinak nedá čítovat než přes jiný svět prostě. Jinak ještě jedna věc. Kdo to nezná, většina z vás si myslím, že to zná, jo, ale někdo ne. Se přihlásím a tady brácha má pár světů. Coreman, že? Tak já půjdu sem na Good World třeba. A ukážu vám, že mám stejný inventář. Jinak tady se dělá, jo, tady si, to je slime statue, to je farma na slime a mám stejný inventář. Hele, vidíte, to, arrowy, tuto všechno stejný jako na tomto světě. A jinak tohle tady má enchanty něco. No, broken, minus 50% melee damage, nebo damage, no. Minus 20% knockback. No a já teda jdu to. Jo. YouTube, no. To se tak blbě dělá, že když máte víc prostě toho. Ve hry už to bylo okoukaný, nebo prostě už na to zvyklý. Já si vykopuji teda. Jinak oni se dají enchantovat ještě nějaký potom, jo, ale to je hodně náročný do prčic. Takhle. A otevírat můžu. Jo. Takže máme úplněk, ale ten se neukazuje. Možná znáte Blood Moon třeba, ale to je, když je červený ten měsíc, jo? Tak.
já se kouknu, já nevím, kolik jsem toho natočil, já nevím, v kolik jsem začal, takže já se kouknu, že střih, tak